tady je Dominik. Čau. Herman. Matýsek. A nový je plán Broňa. A Líbek Popelnic Pavel. Dneska si ukážeme, jaký to je ve škole. Jo. Máme tady takového debilního učitele Steva. Vůbec nerozumí česky, takže je to fajné, můžeme mu nadávat. A je strašně uchylný na holky, jo. Za chvilku to uvidíte, jak je uchylný. Zkus natočit holky, oni nechtějí. Erotický video. Na tyto holky, on je opět silnuje. Chápete to? Počkej, go. Hlavně na tuto holku. To jsou naše holky. Hlavně na tuhle. Jedna holka se jmenuje Honza. Jedna holka Káťa, Elo a Michal. Prostě jak jo. A tady to připravte na To přijde, jo, Mara. Vy si připravte na jednu z nejhorších hodin dějin školy. Teď přijde náš Tyran. Teď přijde náš tyran. Aha. Ne, učitel to. A teď se připravte, že přijde největší debil v Anglii. A v Česku. Steve. vždycky jezdí do školy na kole, takže budeme... Takže zase přijde pozdě a budeme čekat asi 5 hodin. A to je dobře! Jdeme na to. Můžeš sledovat, jestli už přijel na kole. A jdeme sledovat, jestli náš Steve přijel na kole. Co kameruješ, buzerant? Kolo už je už je tady. Kolo už je tady, takže už je tady. Svítí mi do ksichtu slunce, takže úplný hovno vidím, ale prý je tady. Co kameruješ? Natáčej, tamhle od... To už tak nenápadně. Musíme nenápadně, víte, ale... Jo. Debil. Debil, s jakým jdu? Debil. Debil as fuck! Debil as fuck. First. Co jste udělal?